Všichni jste známe populární báseň Vítězslava Nezvala Na břehu řeky Svratky. Kvete rozrazil, říká básník. A zřejmě do něho uléhal po koupelích v řece Svratce u Žabovřesk a Jundrova, kam jezdíval za rodiči. Ovšem na břehu řeky Svratky, zvlášť tady pod Tišnovem, zdaleka nekvete jen rozrazil, zřejmě rozrazil rezekvítek, ale mnoho dalších druhů. Údolí řek jsou totiž významnými migračními cestami rostlin, které putují jednak proti proudu, jednak po proudu. A díky tomu, že je zde minerálně bohatá půda a stále svěží vlhkost, tak se zde daří doslova celé botanické zahradě. A my si teď alespoň ty nejnápadnější druhy ukážem. Nejnápadnější, v jarním, řekl bych doslova velikonočním aspektu, jsou sasanky. Tady máme souvislý porost sasanky hajní, anemone nemoróza. To je z našich sasanek nejběžnější druh, který roste od nížin až do hor a dokonce i na různém podloží, na různých substrátech. Takže se s ní setkáme jak tady v té bohaté, minerálně bohaté a vlhké nivě, tak i na takových suších a kyselejších půdách. Na Tišnovsku je to druh dosud běžný. Podstatně vzácnější je ovšem žlutě kvetoucí sasanka pryskyřníkovitá. Latinsky anemone ranunculoides. Ona totiž vyžaduje pouze živné půdy, do těch chudých, kyselých nejde, tam nemůže růst. A proto se s ní setkáváme pouze právě v nivách řek a potoků. Kromě těchto dvou druhů sasanek zde najdeme i další méně nápadné rostliny, které jsou dokonce vzácnější. A já bych hned tady upozornil na takovou, řekl bych, super vzácnost tišnovskou. A to je poměnce podobný druh, pupkovec poměnkový, Omphalodes scorpioides latinsky. Je to opět jako ta sasanka pryskyřníkovitá, druh bohatých půd, vlhkostně svěžích, rostoucí jednak v nivách, jednak v suťových lesích. Mezi zvláštnosti naší květeny patří podbílek šupinatý, latinsky Latrea squamaria. Vidíte, že je to květina, tedy spíš podobná nějakému živočichu. Nemá zeleň listovou, toto je vlastně celé květní hrozen. Takže je zřejmé, že je to druh parazitický. Je vázán na kořeny listnatých dřevin, ze kterých saje živiny. Do družiny rostlin, které vyhledávají živná stanoviště potočních a říčních niv a sutí, patří i nenápadná sotva 10 cm vysoká pyžmovka mošusová. Ona kvete tak drobnými kvítky, které jsou navíc jenom takové zelenožluté. Nápadnější jsou ovšem její lístky, které mají takovou zvláštní barvu, řekl bych, že jako kdyby to bylo zbarveno kouřem. A ten zajímavý název pyžmovka mošusová pochází od toho, že má vonět pyžmem, tak jako kabar pyžmový.
A mošus, to je vlastně německý pižmo, takže ten název je tam vlastně zdvojený. Nejdříve ovšem v nivách kvetou dymnivky. Tak dva i více týdnů před sasankami. Na Tišnovsku rostou čtyři druhy, vlastně všechny druhy, které se nacházejí v České republice. A tady na břehu řeky Svratky najdeme dymnivku plnou. Ona je nápadná tím, že má dlanitě dělené listeny v květenství. Naopak třeba na květnici nám za dva týdny pokvete dymnivka dutá, Corydalis cava, která má ty listeny celistvé, vejčité. Ukázali jsme si, že nivní společenstva, zvláště břehové porosty, patří k druhově nesmírně bohatým. Až do pozdního léta v nich pokvetou další a další druhy. Ale jsou to taky společenstva, které patří v rámci nejen Tišnovska, v rámci nejen České republiky, ale celé střední Evropy k nejohroženějším. Svědčí o tom například situace tady, když jsme se vzdálili asi 100 až 200 metrů od řeky Svratky. Já ještě pamatuji, že se zde rozkládaly nádherné květnaté louky a z tohoto místa přímo namaloval jeden svých nádherných pohledů na Tišnov z květnicí Josef Jambor. Na něm jsou ještě ty louky zachycené. Na obrovské neúctě k přírodě, k nivní krajině, svědčí nejen to její celkové zornění současné, ale třeba i tady kmen starého mohutného topolu, který byl skácen protizákonně kvůli vedení elektrického proudu. Přitom to nebyl běžný topol, tedy kříženec se v našich a amerických topolů, ale původní topol černý, kterých je zde už velice málo. Doufejme, že příště se nebudeme setkávat s takovými negativními jevy a že se nám podaří tady na blízké Klucanině objevit jeden z posledních květů královny zdejších květin střevičníku pantoflíčku. Thank you.